Už jsi někdy viděl profesora, vážného učence, jako jsem já, aby chodil někam do šantánu. No ale do šantánu chodí sami vážní lidé. Veselí to nemají zapotřebí. Humor na jevišti a osvědčené soubory z širšího regionu. To byly hlavní důrazy pořadatelů 13. ročníku divadelní přehlídky Šmardovo sousedské divadlo v Hustopečích. A nutno podotknout, že jejich záměr se jim vcelku vydařil. I když návštěvnost jednotlivých představení nepatřila k rekordním, spokojenost s úrovní předvedených inscenací byla vysoká. Festival zahájila fraška Líbej mě Alfréde v podání divadla Na dlani Brno. Tato hra patří mezi často uváděné hry na českých jevištích. Svěží propletenec vztahů a situací, který divákovi inscenace nabízí, je okořeněn typicky francouzským humorem. Navíc režiséra Jiřího Taubra příznivci divadla v Hustopečích dobře znají, neboť zde režíroval poslední dvě pohádky zdejšího souboru. My jsme si vybrali takovou komedii od Terona, která se jmenuje Líbej mě Alfréde. Je to taková komedie, která, myslím, svým způsobem dokáže, má široký záběr a že dokáže prostě pobavit publikum, který v hledišti na představení je. A to je náš celkem hlavní záměr a zájem, jako aby to představení se lidem líbilo, aby lidi si odpočali trošku od těch každodenních starostí. Jaká bys byla vdova? Rozplač mě. To se mi při učení vždycky stává. Srdce se mi třese jako pudink. Místo předem ohlášeného představení divadelního souboru Ořechov, které bylo kvůli nemoci na poslední chvíli odvoláno, viděli diváci druhý festivalový večer komedii Na ocet v podání divadelního souboru Kroměříž. A nutno říci, že to byl záskok velmi vydařený. Příběh dvou smolařů, kteří se náhodně setkávají v jednom bytě a společně se snaží řešit své životní situace, je nabit elektrizujícím napětím, které pak vybuchne do uvolněné extáze humoru. No pak jste se objevila, vy. Já dostal ten blbej nápad s tím telefonem. Režisérku Kláru Havránkovou známe z dřívějšího působení v souborech Stodola Jiříkovice a Amadis Brno. Nyní své aktivity přesunula do Kroměříže. Kdyby na krásně dostal jenom podmínku, tak pochybuji, že by se o mý služby ještě nějaký zaměstnavatel bral. O služby podvodníka, který mají 41, nepak. Také kromě říže jsem se dostala naprosto spontánně, protože viděla jsem je hrát jiné představení, a to nejprve Manželské vraždění a potom Jeptišky k výročí. A když jsem byla oslovena, abych pomohla s režií jednoho projektu Mikve, což je krásné židovské drama, tak si mě dva tihleti herci, kteří hrají Na ocet, našli a říkají, nemohla bys nám to režírovat? A já jsem nemohla odolat, protože tak krásný oči na mě hodně lidí nedělá. Žádám trest na horní hranici trestní sazby. Inscenace Na ocet měla svou premiéru před několika dny, a tak může režisérka hodnotit, jestli její přesun do Kroměříže byl dobrý krok. Já myslím, že určitě, protože to byla výzva jak pro mě, tak pro ty herce. A myslím si, že jsme udělali velký kus práce a řekla bych, že zažili úplně jiný druh režie, protože nejsem profesionální režisérka, ale režíruji srdcem, takže i chci srdcové herectví. Jak si nevím, ale tady paní Dini Bilová má jistě pravdu. Já jsem včerejší noci skutečně slečně Ružence velice ublížil. Lidovou komedii Okénko přijel návštěvníky přehlídky pobavit divadelní spolek Kadet Starovičky. Ochotníci z nedaleké obce vsadili na oblíbenou a v minulosti dvakrát sfilmovanou veselohru spisovatelky Olgy Scheinpflugové o následcích prohýřené noci docenta etiky a zapřísáhlého abstinenta Jakuba Johánka. Já si myslím, že je to ta lidová vlastně veselohra. No, ten profesor, že je takový vědec a všechno, že a vlastně jedno napití a co to s ním udělá, jak to způsobí. Lidi se rádi baví. Ale no to vědí. No nevím. To si dovedou představit. No nedovedu. Škrtil, že jo? Ale nebyl. Vy máte oči jako chlapeček. Poslední den festivalu nejprve potěšil nejmenší diváky pohádkovou komedií Jak se krotí princezna, aby pak večer celá přehlídka vyvrcholila mnoha cenami ověnčenou inscenací Mariša v podání divadelního souboru Boleradice.
Klasický příběh okořeněný autentickým nářečím, kroji i písněmi byl diváky přijat s nesmírným zaujetím. Ukázalo se, že příběh o nenaplněné lásce a rozhodování mezi majetkem a vlastním štěstím je stále aktuální i v dnešní době. No, mějte se tady dobře. A neplačte. Dělat tam nebo tady, teď je to jedno. Tady v té hře hraje hromada hustopečáků, i když je to Boleradický divadlo, hraje se jim tam všem, myslím si, dobře. Režisérka Alena Chalupová hlavní role inscenace alternovala. Na divadelní přehlídku v Hustopečích padl výběr na hustopečské herce. Na jevišti se pak objevili vedle sebe i Zbyněk a Juraj Háderovi. Oba herce mohli diváci Šmardova sousedského divadla vidět hned ve dvou inscenacích. Kromě dramatu Mariša si zahráli spolu i o den dříve v komedii Okénko souboru ze Staroviček. Protože hrajeme ve více souborech, tak se nám občas stane, že na nějakém festivalu se potkáme ve dvou souborech, v různých hrách, takže v sobotu v komedii, v neděli v dramatu Bratří Mrštíků. Často dostáváme otázku, jestli se nám nepletou, jo, když hrajeme ve dvou divadlech tak brzo za sebou. A já myslím, že to prostě nejde. Když prostě jste v té roli, když vejdete na to jeviště, máte na sobě ten kostým patřičný, tak prostě si nemůžete tu roli splést. Tak já si myslím dobrý, že člověk si zahraje jednou komedii, po druhé nějaký drama, že se to střídá, že člověk není furt jenom moc veselý nebo furt jenom moc vážný, že jo. Já si myslím, že nám to s taťkou celkem jde, když hrajeme spolu, takže proč ne, no. Mariša udělala pomyslnou tečku za letošním festivalem Šmardovo sousedské divadlo. Letošní ročník přehlídky hodnotí pořadatelé co do návštěvnosti jako průměrný. 5 představení ve 4 dnech navštívilo více jak 300 diváků. Myslím si, že co do výběru inscenací byl velice úspěšný tento ročník. Vsadili jsme především na komedii. Návštěvnost byla spíše průměrná. Moc jsem byla potěšená, jak byla navštívená nedělní pohádka.